tinha uma vereca, nem tinha vergonha. Že končím tady s tím kanálem. A ano, budu začínat s novým, kde bude lepší kvalita. A budu tam natáčet, hlavně s mým králíčkem. Zlepe se možná uvidím, ale hlavně s mým králíčkem. Budu natáčet vlogy, challenge, všechno možné, co tam půjde. To znamená, že tady to je poslední video na tomto kanále a ten kanál do 6 hodin smažu, než si to všichni přečtou. Takže, nějak to tak nějak udělám a teďka jdu natočit vlastně stream, kde vám ukážu můj kanál Blond Valinka. Vlastně, jakože já jsem se měla prostě Blond Valinka, Blond je jakože já a Valinka je prostě můj králíček, protože já jsem blondýna, takže... Ne. A jako už si trošku přestávám hrát i zlepe se, takže prostě mě už by to tak trošku přišlo trapný, takže chci hrát zlepe se. A samozřejmě jakože nikdy prostě tady na tom kanále už nebudu nikdy vycházet videa. A bude tam aj ta lepší kvalita, jak jsem říkala. Takže vám teďka hned na streamu ukážu, co to je.